Uy, ¿sabes? Una chico. Quiero instinct. Hey, no hay parte de la noche, cazador. Na, su poema es nepsi más nepsi. Vos head at aquí, boss. Vos de que a tu nam, te tu. Te jste viděli ten unboxing, takže už taky si myslím, že nejvím peri unboxing. Takže střih, ano, ti jsem dřív střih, ale když dám into, tak to znamená, že to je chod, tak to budu dělat. Okay. Já se zjistím, že tady je ten space. A to je ten to, viď. Jaj. Ježiš, že jsem ti to řevu. Skip to the back, viď. To je fajn. Co po... Počkej, že se spíš... Okej. Dáme ty, kteří nebyli. Kim. OK, tak tady tu vůbec nevím. Vynecháme jim ty nový. Pak tady byla... Čo? To je taky skvělá ženská. Jo, takže to asi jako k ní hodí. Ale zase já tam. Uvidíme. Do skoho. Jestli. Očo Kimvu. No. Píšte do komentářů a sajte si. Do skoho. Dragon. You can see how this ends, right? Target spotted. This should be quick. Okay, do we wait out? Was it too good? That was even gentle. We can move it up. Jo, a to je tam, myslím, že mapa s mumí. Kanera. To je zda, to se bude skanovat, ale... Já, počkej, že se zbíjač. No, ta mapa. To zastává tím. Než poučil. Já se to bude. Já si myslím, že jsi se jde komentáři, ale nic, ty se nechal dílit. Ach jo. Takže teď si můžu sadit, jo. Kdo to je? Když jsem měl premiéru. Tak, když jsem měl premiéru dělat. Sežíš, musím. Boží, ty hrazi, ty máš na sebe. Nebo štít. Tím vůbu se řekneme jen nějaká šmála, aby mohla. Takže už dodám ve 20 hodin, ale je to úplně nic. Prostě nechám to pro. 3 minuty. 3 minuty? Já to musím mít, ale to bylo ještě dojí. To konečně já to hodně dojí. Tak já jim to. Yeah.
Testing the out. One step closer to flushing out Ultra Tech. Wow. Isso aqui. Rico, venha sua região essa aí. Tchus. Tomorrow is so-